Takže zdravím všechny na dneska další hororovou hru, ale ještě předtím jste tady o tým nařík dalšího kalendárem adventa a dneska je 16. Ach, a tady tam je. Oh. Spoopy gamer. Proč se všechno nefunguje? To nejde zapnout ta hra. No konečně, já nevím, jak jsem to zapilení. Asi ječkem, alebo čím si Jerkem nemám šajnu. Dobre, takže máme kontrolovat prostě license plateky i HPZ-ky a púšťať ľudí do ňutra. Podľa toho, či sú zapísaní tady, alebo nejsú. Tu máme prvé auto. G1269R. Hen je Štefano Prisana. Môže žiť. Dobre, toto roka sa volá Security Booth, neviem, či sa tu vôbec zarekel. Job rules, pravidla, no ukáž. Že to tak, toto personality card, they must work here, chci check personality spread of if personality spread is... Ah, další tu je. Co máš? Leono 3i. Aha, to ten 3.1, no dobre. Hen je. Lulie, či jaký? Počkaj, nemusím ísť za ním, ja debil. Či máš za ním oné? Poď práve sa s ním oné. Tichá noc. Že to je super. Dobre. Môže ísť si. Di. Môže sa trošku poprechádzať, co tkáš? Môžem ísť. No, tady už konec. Oj. Dobre. No, ďalšieho debila tu máme. Good boy, no. Tá kamaráde, toto ty bol. To je ináčšia license plate. To nejak nevieš, ktorý bude. A je tam! George Phillips. Ježiš, ja sa si za ním idem, proste díti debil. Ja sa nemôžem ísť, ukáž. Jeď. Ne, škoda. Nova Nexus. Ďalšího tady máme. Po ty debile. XT2M28, no poď. Oj, neblbni. Jo, hene. Mario Vilches. No poď Mario, ukáž. A zase sa ním lezem otevriť. Toto druhá strana, cožka, tady môžeme tu, aj tu môžeme otevriť, ne? Johan, to budeme teď potrebovať aj používať, asi ne. Jo, co sa odtáto odchádza? Zavri sa? Podľa mňa ne. Zavri to. Co se? Tak to si radšej odfotím. Error code. No, kamaráde, idi do riti. Jaj, další retard, ukáž. Au 87UI. Koľko? 8 a 8, jo. Hen je. Ellen Brown, ty do riti. Ježiši, proste to otvor. Nic. Však sa tady starý nic také nedieje, počúvaj, nevím, tady proste púšťam ľudí, každý tady byl sa tady, nikoho sa nepotrebal poslať tady preč. He, ten co kam? Ideš sem alebo ne? Ten co tam stojí, ten nejaký podezrelý ten debil. Takže páne tady další. FAS A48. Ne, FA5 A48, dobre. Hen je Andrea Stávás. No di preč. He, ten je tam sere ten debil, ale kámo, ty co tam chceš, prosím ťa? Ty co tam ako stojíš? Nejpadáš pekne ty debile, hajzle. A už je preč. No kamera, dá nic, co ty chcelo. To bylo co? Ah! To ryti vím, jako ryti, co se. System failure. Co? System failure. System failure. System failure. A ti mi to ryti system failure. Co ty hajzle? System failure. To ryti, tam něco vybuchlo. Oni preč? Halo? Ježiš, moje dobré. I paní zpátky, paní zpátky! Ježiši! Fuba. Hnus toto, hnus. D4T93. Jak? Jo, to není zapamätná skáva. D4T93. No konečne niekto, keho môžem poslať do riti. Vypadaj! No! Kamaráde, nejsi tam. Proste škoda, no, smola. Ty co, toto sa si jak otočilo, ty debile. Joj! Jdi do riti, kamaráde. Co to do riti bylo? To sa tady kolem tak spavnilo. Kámo, tak ale... Ale co sa to zabírá stále, ak trbil, to je ukáž. Pohrebár nejaký sprostý, ukáž, co chceš. R8031. No? Chod do riti. Jo, je tam. Co chceš? Jaká emergency? Lockdown. To ryti. Co?
Daj to do rytí, zeber sa a vypáni preč a ser na to. Kámo, to bylo prostě co? Já se nevím zavřít. Co se tady může stát, kromě vlastně toho, že to spravit hororovku? Pro... Oj! Dobre, jdi. Padaj! Netrubuš, jak ti otevřu na ty HSL, ten škaredý zaklatý. Jdi! Jdi už! Na kého ty trubíš, co si myslíš, že si pohrebár zás nějaký? Vypadni. Co zastavuješ? Joj, ty hajzle, ukáž, prosím tě. Fuj, do ryti, ty magore! Co ti, do ryti? Ending jedna! Mně se nechce být jako... Kolko tam těch endingů je? Mně se jich určitě nechce, čo prochází česky. Jo, toto byla taká dobrá odalečka, ale prosím tě, však to nebylo nic strašidelné, ty. Aj bych řekl, že se s někdy někdy dohrál ty endingy různé, ale mě se to nechce držet v počítači, tato sprostá hra. Tak, uvidíme se to, čo hrát, čus.